V následujícím příspěvku vás zavedeme do Malhostovic. Tam při vernisáži Libuše Vyskočilové byly tvořeny krásné podzimní květinové vazby, na něž bylo radost pohledět. Do reportáže z této vernisáže se nám už nevešly, ale je škoda tu nádheru nechat někde zapomenutu v našem archivu. O klavírní doprovod zahradního kouzelníka Jana Kopřivy se postarali Roman Čepa a Jurodovičí. Takže já jsem si připravil několik prací hodně s řezanými květinami, když si chcete doma dělat nějakou květičku nebo tak. Potom tady máme chystaný podzimní věnec. A potom bychom si mohli pobavit ještě o sesovaných podzimních trulících a potom nějaké vypichované aranžování. Rozhodnete, když už asi už aranžujete doma, už si něco vytváříte, protože tak vidím, tak většina z vás sem chodí pravidelně. To na vás určitě zanechalo nějaké stopy. Ale pokud byste chtěli začít, nebo se tomu hodně věnovat, tak podzim je ideální období, protože je spoustu materiálu volně v přírodě, které se dá použít na to aranžování. Je dostupné a díky různým plodům, listům, trávám a různé zelení, tak se dá dělat spoustu krásných dekorací. Která se hodí, když jdete třeba někomu na návštěvu, nebo třeba jen domů pro radost, nebo i k narozeninám, když není to taková slavnost, je to spíš taková přírodní kytička, ale určitě udělá radost. Všem zase třeba, když jdete na nějakou kulatou oslavu, tak bych asi ten styl, pokud teda ten člověk taková. Květy patří ženám teda. Nebo když někam jedou daleko autem a víš, že ta květina by byla dlouho bez vody, tak tady tohoto aranžma a kdyby vás zajímalo, pokud to nemáte vyzkoušený, tak co se týče trvalivosti, tak ty květiny v tomto košíku vydrží prakticky díl než v kytce. A tohle je z toho důvodu, že to netrpí tím stresem z toho, že to přinášíte bez vody. A hlavně, že ty stopky jsou nakrátko a přisun té vody k tomu květu je poměrně rychlý a jednoduchý.
Jinak takzvané všesvatínky, kateřinky nebo chryzantémy, tak dávno nejsou symbolem jenom prostě hřbitovů nebo pohřbu a tak. Tyhle ty slunečnice nejsou vybledlité odrůda citronella, myslím, takovým se takový svěžek. Se můžou zdát, že vyrostly někde nad podoměrným světlem, ale je to přirozená barva. Spirály znamená, že stopky kladu jedním směrem, nesmí ty stopky přijít takhle, protože potom by ta kytka neměla ten požadaný tvar, hůř by se vám to svazovalo a může by se třeba při tom svazování ty stopky zlomit. Ale je tam, jsou napuštěné barvivem, jsou to listy dubu, které jsou běžně k dostání v květinářství. Právě se hodně používají do těch podzimních kytic. Byla to takhle. Zelinkavá, bílá. To všechno se právě dá do jedné kytice. Je to takový typický propoci. Jo.
Ten věnec je předposlední dekorace. Potom ještě vám jenom vysvětlím a ukážu lehce, jak se sadit podzimní truhlík. Sušených květů. Dělá to bohatý takový. Jsou tam teďka na třeba to podat. Tak. A to je nádherný. Ten je nádherný. Pěkný den.